Po dvouměsíční pauze v programu se hudební festival Antonína Dvořáka Příbram vrátil s koncertem komorního souboru Baroko Sempre Giovane a Pavla Svobody. Dialog smyčců a varhan rozezněl Svatou horu 28. srpna. Bazilikou minor na Svaté hoře zazněla hlavně hudba vrcholného baroka. Díla Antonia Vivaldiho nebo Wolfganga Amadea Mozarta představil přední smyčcový soubor Baroko Sempre Giovane. Ten vznikl v roce 2004 a od té doby hrál na mnoha významných festivalech u nás i v zahraničí. Dneska už soubor vlastně má záběr přes všechna slohová období až po 21. století. Samozřejmě to baroko je pro nás vždycky zajímavé. Je to obrovská škála emocí a musím říct, že třeba hudba Antonia Vivaldiho, ale Bacha, Händla, Telemana a tak dále, že prostě má pořád své posluchače, dokonce s někdy troufám tvrdit, že čím dál více. Kromě děl barokních mistrů zaznělo i dílo Antonína Dvořáka, konkrétně Preludium D-dur pro varhany. Ty na Svaté hoře jsou 3 roky staré a jejich výstavba trvala několik let. Ten nástroj, byť je nový, před několika málo lety postavený, tak v podstatě jak vizuálně, tak mechanicky, tak zvukově se chová v podstatě, jako kdyby tady 300 let stál. A přesně pasuje do té architektury a akustiky zdejšího prostoru. Vrcholem koncertu byly chrámové sonáty od Wolfganga Amadea Mozarta, kdy se soubor přesunul na kůr a doprovodil varhany ve hře. Vznikl tak skutečný dialog smyčců a varhan. Matilda Hofschneiderová, GIM TV, Příbram.